Český Don Bosco, edice Petr Zelínka, čte Jan Blaha Žanek. Čekáme na zázrak, který už dávno, dávno stojí, to, co si zasadil. Dodnes přináší plody malý chlapec ze statku z lásku ke koním. Odmala toužil stát se duchovním, opustil svoji zem a stal se saleziánem. Staříčku, díky, že to všechno může se dít. Staříčku, že součástí tvého díla můžeme být. Usměvavé oči, usměvavá tvář, kulaté bíle, chybím, že jim svatozář. Staříčku, ty na to máš. Rok 1927 začal tušením, že prvním místem, kam saleziáni do Československa přijdou, bude Fryšták nedaleko Zlína. Nejvíce se o to zasloužil profesor náboženství Augustin Štanc. Celá léta intenzivně usiloval o příchod saleziánů do naší vlasti. Čeští saleziáni ho považují za spoluzakladatele svého díla. V červenci roku 1927 byl ztuchlý na duchovních cvičeních v Turíně. Pak navštívil hlavního představeného Filipa Rinaldiho a ten mu řekl: dostal jsem dopis od arcibiskupa Prečana. Pojedeš do Frištáku a ujmeš se díla ve své vlasti. Vydal se tedy na cestu, zatím sám, a odcestoval do Frištáku 15. srpna na svátek Nanebevzetí Panny Marie. Hned druhý den začal navazovat kontakty s místními obyvateli. Svou veselostí a dobrotou si získal jejich přízeň. Neznali ho sice jménem, ale začali mu říkat Staříček. Už mu to zůstalo. Bylo třeba obstarat lůžka a zařídit dům pro běžný provoz. Chlapci z Perózy Argentíny přijeli do Frištáku na slavnost svatého Václava 28. září 1927. Toto datum se považuje za počátek saleziánského českého díla. Chlapců přijelo 17 a s nimi 3 saleziáni. Brzy na to přijeli hoši přijatí do ústavu z různých míst republiky. Ústav mohl přijmout až 100 studentů. Rozvoj saleziánského díla. Ignác Tuchlý se stal duší a centrem dění nového domu. Začala výuka na soukromém gymnáziu, na zkoušky pak studenti jezdili do Kroměříže na arcibiskupské gymnázium. Na přilehlém hřišti bylo zvlášť odpoledne živo, ozýval se odtud smích, křik, dupot a rány míče. Ve středu a v sobotu se chodilo společně na vycházky do okolních lesů. Byla otevřena oratoř pro chlapce z města a okolí a studenti dali dohromady také kapelu, která hrávala o velkých svátcích i před kostelem. Svátek Panny Marie Pomocnice se slavil bohatou liturgií a průvodem se sochou. Saleziáni začali vydávat také saleziánský věstník, jehož editorem se stal koadutor František Hlaváč. Informoval spolupracovníky, dobrodince a přátele o všem, co se dělo v saleziánské rodině doma i ve světě, zvlášť populární byly reportáže ze saleziánských misí. Saleziáni také vypomáhali v duchovní správě, zastupovali faráře, kázali, zpovídali, učili náboženství. Před Velikonocemi pořádali pro farnosti třídenní duchovní obnovy. Formace nových saleziánů.
Hlavní starostí Ignáce Stuchlého se stala formace nových saleziánů. Takto na něj vzpomíná jeden z nich. Pan ředitel Stuchlý byl náročný a nestrpěl nepořádek. I on vyučoval ve třídách, o studiu často mluvil po večerní modlitbě během slůvka na dobrou noc. Vše bylo motivováno hlubokou, ale prostou vírou. V Ignáci Stuchlém rostlo jeho duchovní otcovství a hochy, kteří mu byli svěřeni, vedl s laskavostí, aby se dobře připravili na cestu saleziánského řeholního života. Velmi dbal o to, aby v domě panoval správný saleziánský duch, takový, jaký zažil na Valsaliče v blízkosti prvních saleziánů, kteří se osobně setkali s Donem Boskem a zažili atmosféru na Valdoku. Léta ve Frištáku. Ignác Stuchlý se stal ředitelem domu ve Frištáku, protože stát vyžadoval, aby to byl občan Československa. Otevřením prvního saleziánského domu ve Frištáku se stali saleziáni známějšími jak v církevním prostředí, tak i ve společnosti. Ignác Stuchlý se stal pro všechny vzorem. Neměl žádné soukromí. Obýval malou světničku ve staré budově. Měl tam jen chudou dřevěnou postel a skříň na odložení věcí. Sympatická byla jeho slůvka na dobrou noc po večerních modlitbách. V kapli tehdy ještě nebyly lavice, klečelo se na holé zemi. Po modlitbě se všichni zhromáždili kolem něho a on si s nimi rozmlouval jako otec se syny. Svými slůvky hochy duchovně vedl a dával jim orientaci do života. V jeho projevech se mísily vzpomínky na to, čím prošel, s tím, co právě všichni prožívali, nebo na co se připravovali. Ústav se stal pro každého studenta domovem a Ignác se snažil svým laskavým přístupem a péči o každého takovýto domov vytvářet. Když hoši onemocněli, jako třeba během kruté zimy roku 1929, sám se stal hlavním ošetřovatelem domu a roznášel nemocným hochům horký čaj a pozbuzení, protože léky skoro žádné nebyly. V roce 1929 byl v Římě prohlášen Don Bosco za blahoslaveného. Na oslavy do Turína byl pozván i Stuchlý. Zúčastnil se jich a pak všem vyprávěl, co všechno viděl a zažil. Touto událostí stoupl i zájem českých katolíků o saleziány a jejich činnost. Dílo Dona Boska získávalo v Československu velké sympatie. Z různých míst se začaly ozývat nabídky, aby také tam saleziáni přišli. Saleziány chtěli mít v Českých Budějovicích, Brně, Pardubicích, Přerově, Ostravě. Všude bylo ale třeba začít jednat, stavět a zařizovat, hotovost však byla nulová. Stejně tak vyhlídka, že by se Ignác mohl o část svých starostí podělit s někým mladším, protože mladí saleziáni museli nejprve dostudovat a postupně se připravit na převzetí zodpovědnosti. Budování českého saleziánského díla bylo pro stárnoucího Stuchlého křížem, který nesl každý den na svých ramenou s odhodlaností muže, jenž se vydal za svým pánem. Lidé kolem něho si ničeho nevšímali, protože se stále jevil jako dobře naladěný, vždy ochotný s každým se zastavit, zasmát se, zažertovat, pozbudit. Velkou starostí byla snaha o uznání saleziánské kongregace československým státem. Úřady sice saleziánské dílo nijak nešikanovaly, ale ani mu v ničem nevycházeli vstříc. Bylo zapotřebí trpělivosti.
České a slovenské salesiánské dílo se vyvíjelo každé samostatně, už tehdy ale salesiáni na obou stranách republiky spolupracovali. Slováci otevřeli v roce 1929 noviciátní dům ve svatém Beňadiku nad Hronom a bylo rozhodnuto, že Češi budou mít společný noviciát ze Slováky. Novicové obou národností se brzy zžili a nevyskytovaly se vážnější problémy. Požehnaný rok 1934. Při výročí Kristovy smrti v roce 1934 uzavíral svatý otec Pius XI. O Velikonocích milostivý rok. Bylo to 1. dubna a v ten samý den kanonizoval Dona Boska. I z českých zemí se do Říma vydala početná výprava poutníků. Ignác Tuchlý se po oslavách ve Vatikánu zúčastnil také turínských oslav. Křišťálovou rakev s tělem nového světce doprovázeli turínskými ulicemi statisíce lidí, 50 salesiánských kapel a mnoho kardinálů a biskupů z celého světa. Oslavy končily až v pozdních večerních hodinách slavnostním osvětlením baziliky Panny Marie Pomocnice. Pro Ignáce Stuchlého byly všechny zážitky ze svatořečení dojemnými chvílemi, pohlazením a pozbuzením. Dne 17. října 1934 se konala za hojné účasti věřících slavnost svěcení základního kamene budoucího salesiánského ústavu v Ostravě. Svěcení tehdy předsedal olomoucký arcibiskup Leopold Prečan. Stavba rychle pokračovala. Odehrávala se v období hospodářské krize, kdy nebyla nouze o dělníky ani o řemeslníky, práce si tehdy každý vážil. Bylo rozhodnuto, že v ústavu bude společné filozofické učiliště pro Čechy a Slováky a že tam bude rovněž velká oratoř podle vzoru bratislavského střediska. Ignáce Stuchlého nyní čekalo po 7 letech ve Frištáku stěhování do Ostravy, kde se stal ředitelem domu. Byla to pro něj velká změna. Přivítalo ho průmyslové a hornické město s velkými sociálními problémy. Budova nového ústavu byla ze železobetonu a z cihel, měla 2 poschodí a rovnou moderní střechu. Uvnitř bylo všechno účelně zařízeno. Dne 8. prosince 1934 zahájili salesiáni v Ostravě svou veřejnou činnost otevřením nové ústavní kaple, která mohla pojmout 400 až 500 osob a mohla zatím nahradit kostel. V neděli bývali v kapli 4 mše svaté. K šíření dobrého jména salesiánského ústavu přispívala především oratoř. Ve všední dny tam přicházelo odpoledne kolem 100 ostravských kluků, někdy i 200. Mohli s nimi přicházet i rodiče, takže se vytvářelo široké zázemí salesiánské rodiny. Večer kolem 8. přicházeli dospělí, bývalo jich 30 až 60. Ignác Tuchlý se stal v Ostravě známým jako sympatický kněz, který má pro každého přátelské slovo a při setkání s lidmi žertuje. V té době nabídl pražský arcibiskup Karel Kašpar salesiánům stavební místo v Praze Kobylisích pod podmínkou, že tam postaví kostel zasvěcený svaté Terezii z Lízie a chlapecký domov. K velkorysé nabídce bylo třeba se vyjádřit. A protože se mladý salesián Štěpán Trochta osvědčil při práci na stavbě ústavu a kostela v Ostravě, byl nyní pověřen vybudováním salesiánského ústavu v Praze. Staříku, a díky, že to všechno může se dít,
staříčku, že součástí tvého díla můžeme být. Usměvavé oči, usměvavá tvář, kulaté brýle, ty vím, že svatozář. Staříčku, ty na to máš.